Čili se tady takhle shromážděte, klidně si sedněte ještě do nulté řady, to znamená, že si děcka i dospěláci můžete sednout na zadek, máme ten trávník speciálně vyhřívaný, takže se nemusíte bát o svoje vaječníky či jiné orgány. Důležitá věc, já to řeknu ještě pro jistotu pak dvakrát, neběhejte nám přes scénu, hlídejte svoje děti,